Tak, zdravím u dnešního videa a dneska se podíváme na Challenge Rift 191 a je to za Nekrouše a tady máme dokonce Dark Lorda jako peta, to je pěkný. Tak jo, tak jdem na to. Podíváme se na build, co nás tady čeká. Že bychom mohli si zapnout zvuky. Já občas vypínám, protože si to pouštím něco jiného. Takže co nás čeká? Máme tu Rakmu. Koukneme na build. Tady. Rakmu. Godfather. Teda ten je úplně na prd. Máme dva prstínky. Promise of Glory je nám to taky na prd. A Squirt. Tady abychom měli další trvání mágů. Serpent Blood. A tuhle tu Offhandu. Takže vlastně hádám, že by to bude. Takže přiváme postry. Voláme mage. A vykástíme si plnou budu do grupy asi. Něco podobného. Tak jdem na to. Štít. Mám východ z mapy. Doufám, že jenom správně. Jsme šli úplně dobře. Doufám, že to bude tudy. Jo, je to tudy. Kanál. Tak
Tak a je to tam. Čas 3.57, no to není úplně jako luxus ideál, ale na první pokus je to tam a další pokus nebudem robit. Tak takhle, challenge 191 s Ratmou.